bez soupeře. Liza Bevere. Přijmi svou identitu a cíl v tomto čase zmatení a porovnávání se. Kapitola 7. Soupeření strachu a lásky. Láska je krásou duše. Svatý Augustín. Nedávno jsme s Johnem měli v jednom z našich oblíbených zborů společný čas otázek a odpovědí na téma manželství. To setkání nedělního večera se neslo v rodinné atmosféře. Na závěr setkání přišla velká otázka. Když se podíváte zpět, je něco, co byste po více než 30 letech manželství udělali jinak? Vyšlo to na mě, že jí jsem měla odpovídat. S tím, jak docházel čas, chtěla jsem odpovědět pravdivě a stručně. Zhluboka jsem se nadechla a vyznala. Dovolila bych Johnovi dělat víc chyb, a milovala bych ho odvážněji. V obecenstvu to zašumělo. Z místa, kde jsem seděla, jsem mohla vidět muže i ženy, jak si spěšně utírají slzy. Bylo slyšet mnoho povzdechnutí a vidět tiché přikivování. Strach je největším protivníkem lásky. Vyrovná se jí silou a jeho zničující síla je smrtelná. Mnohé z toho, čeho jsem se v našem manželství obávala, nikdy ani nehrozilo naplněním. Obavy, které mě mučily po nocích, mi jen přidělávaly vrázky. Nikdy se ani nedotkli plátna mého života. Ne proto, že bych tak nádherně malovala, ale díky ohromující boží milosti. Nedělám chyby raději než kdokoliv jiný. Ale když se dívám zpět, tak bych více riskovala. Tady na zemi. Nikdy nezjistím, okolik nás můj strach obral. Vím toto. Strach je hrozný manželský poradce. Ochromí a uvězní to, co láska touží uvolnit a uvést do pohybu. Ať už si to uvědomujeme nebo ne, tak láska a risk jsou blízce spojeni. Já jsem vyrůstala v domácnosti, kde vládl spíš strach než láska. Strach měl významné slovo v manželství mých rodičů. Kradl se do jejich přátelství dokonce tak, že odčerpával naše rodinné finance. Nikdy nebylo dost peněz, dost lásky a nikdy nebyli lidé, kterým šlo důvěřovat. Ozvěna zkázy strachu zněla naším nádherným domem a odrážela se od prázdných zdí bez obrázků. Můj otec byl stavitel, ale strach způsobil, že jsme nikdy nebydleli v domech, kde bychom se cítili doma. Bezpočet nocí jsme s mým bratrem probděli, se v posteli, neschopni usnout, jak se naši rodiče hádali pozdě do noci. Při světle baterky jsem si psala do svého deníčku a ve tměji jsem přísahala. Myslela jsem si, že mě tyto úpěnlivé poznámky ochrání. Slíbila jsem si, že nikdy nebudu zranitelná. Mí rodiče se nakonec rozvedli. Dvakrát. A šli každý svou cestou spíše jako nepřátelé, než jako přátelé. Když jsem se stala křesťankou, mé srdce našlo domov, ale to neznamená, že jsem věděla, jak se v něm chovat. V prvním desetiletí našeho manželství jsem se musela postavit tolika falešným záchranným sítím, které jsem si vybudovala jako dítě. To, že jsem odmítala být zranitelná, znamenalo, že jsem nevěděla, jak odpouštět nebo přijímat odpuštění. Provazy těch sítí zamotaly můj život a málem udusily naše manželství. Můj manžel nebyl vůbec jako můj otec, a já jsem nebyla jako moje matka. A stejně byly chvíle nesouhlasu, kdy jsem opakovala ta zraňující slova, která jsem se naučila, když si rodiče mysleli, že spím. Nesla jsem jejich dědictví strachu do své budoucnosti a potřebovala jsem s tím přestat dřív, než to ovládne i náš dům. Johnovi nedokonalosti odhalovaly ty moje v mnohem větší míře, než jsem si myslela, že je to vůbec možné. Raději než abych dělala to, co jsem věděla, že je správné, tak jsem se chovala podle scénáře, který jsem se naučila v dětství. I když mi bylo hodně odpuštěno, dávala jsem ženovi milosedenství jen po špetkách. Naše manželská smlouva se rychle stávala jen dohodou a naše láska se vytrácela v tom procesu. Odmítala jsem milovat žena nebojácně, protože jsem měla strach. Ve snaze se ochránit, jsem si začala nárokovat zpět velkou část svého srdce. Během prvních pár let našeho manželství jsem zjistila, že John do našeho vztahu přinesl pornografii a masturbaci. Otevřeně o tom s Johnem mluvíme. Zapomínajíc na to, jak milosrdný ke mně byl John ohledně mé minulosti, odtáhla jsem se od něj. Zapomínajíc na to, jak milosrdný ke mně John byl ohledně mé minulosti, odtáhla jsem se od něj s odhalením Johnova hříchu se nějak vytratilo Ježíšovo napomenutí, že máme odpouštět, tak, jak i nám bylo odpuštěno. Žila jsem ve strachu a zhazovala ho, zatímco on se snažil bojovat o vysvobození s tím, že ode mě nedostával žádnou nebo jen minimální podporu. Neřešili jsme to jako náš problém, ale jeho problém. Částečně jsem nepomáhala proto, že mě tížilo břemeno mé vlastní minulosti, a vlastně jsem věřila, že si nezasloužím nic lepšího než to, co zakouším. Začali jsme se neustále hádat. Já se emocionálně odtáhla a sledovala jeho zápas z dálky. V jistém smyslu mi souzení dávalo pocit bezpečí. Když se nezmění, já mu nemusím odpustit. To způsobovalo napětí i v ostatních oblastech našeho manželství. Vůbec nepochybuji o tom, že to zkomplikovalo naše první roky mnohem více, než bylo nutné. Jedné noci jsem v hněvu a v zoufalství volala k Bohu. Já mu odpustím, když se změní. Co se mě týkalo, tak byla zničena jakákoliv důvěra mezi mnou a Johnem a už jsem nechtěla být znovu zklamaná. Bůh na moje prohlášení odpověděl otázkou. Důvěřuješ mi, Liso? Ano. Dobře. Potřebuji, aby Johnovi odpustila, aby se mohl změnit. Dokonce mi dal slova, která mám říct. Věřím, že se chceš změnit a já ti odpouštím. To bylo v naprostém rozporu s mým běžným scénářem, který říkal: Uvěřím, že je ti to líto, když se změníš. Tento způsob myšlení byl tak vzdálený od čehokoliv, co jsem znala, že jsem věděla, že to musí být Bůh, kdo mě vede. Když jsem začala dávat Johnovi toto bezpodmínečné milosedenství, začali jsme se oba uzdravovat. On byl schopen vykročit z temnoty a hanby na světlo, kde našel svobodu od své svázanosti. Tento posun perspektivy byl bodem zlomu. Mohla jsem důvěřovat neměnému bohu. Nebojácná láska. Nebojácná láska nezávisí na chování dané osoby, ale na boží milující věrnosti. Když vyznávám své hříchy a tlačím se k otci v Ježíšově jménu, tak nejsem nikdy zahanbena. On věří, že má budoucnost bude lepší. Není neobvyklé, že když nás lidé zklamou, začneme lásku dávkovat úměrně k jejich selhání, abychom minimalizovali budoucí ohrožení. Bojíce se všeho, co se děje, začneme se stahovat. C.S. Lewis moudře odhalil omyl tohoto přístupu ve své knize Čtyři lásky. Milovat znamená být zranitelný. Miluj cokoliv a tvé srdce bude vyždímané a pravděpodobně zlomené. Pokud se chceš ujistit, že nebude porušeno, tak ho nesmíš nikomu dát, dokonce ani zvířeti. Pečlivě si ho obal koníčky a drobnými požitky, hlavně se vyhní zápletkám. Pečlivě ho zamkni do rakve své sobeckosti. Ale v té rakvi, v bezpečí, temnotě, nehybné, bez vzduchu, se to srdce změní. Nebude zlomené, stane se nerozbitným, neproniknutelným, nenapravitelným. Milovat znamená být zranitelný. Tady to máš. Milovat znamená být zranitelná. Možná se nám to spojení nelíbí, ale zjistila jsem, že se tomu prostě nedá vyhnout. A věř mi, že jsem to zkoušela. Ale nepředpokládej, že zranitelná znamená nechat se zneužívat. Ve skutečnosti to je spíš postoj k uvolnění, protože láska nikdy neselže. Pojďme se ponořit trochu hlouběji do rizika zranitelnosti. Jedna z definic zranitelnosti je obnažený. Zranitelný může být velmi snadno srovnáno, snahy vysvléci se je velmi riskantní, protože nic není skryto a nic není ochráněno. Ideálně je láska místem bezpečí, kde jsi nahá svobodná od studu. V naší kultuře příliš rychle od nahoty přecházíme k sexuálnímu podtextu. Chci to ukázat jako odkryté, bez strachu se srdcem do doširoka otevřeným. Nejsilnější jsme, když jsme úplně otevřeni před Bohem. Zní to nelogicky, ale je mnohem lepší být nahý před Bohem, než se zbytečně snažit zakrýt naši lidskost hadry studu nebo šatem ospravedlňování. Ježíš se kvůli nám stal zranitelným, když se zřekl své božské podstaty, aby se stal jedním z nás, abychom my mohli být jako On. Ježíš se stal zranitelným, aby odhalil boží lásku k nám. To je ten důvod, proč můžeme milovat nebojácně, věřit směle a doufat skandálně? Když budeš milovat nebojácně, tak také věř směle. Zakotvi svou naději ve vodách až děsivě hlubokých. Víra, naděje a láska. Ty tři zůstanou. Žijí společně protkány dohromady v souladu, aby nám dali sílu stát. Nejsilnější z těch tří sil je láska. Bez lásky není žádný skutečný skutek víry. A bez lásky není naděje. Bůh je láska. Láska je věčná. Láska nikdy nesklame a nic svěřeného lásce se nestratí. A všechno, co se rodí z lásky, nemůže umřít. Ale jsou jistá místa, kde láska neroste. Láska nemůže růst. Ve společnosti svého soupeře strachu. Strach není věčný. Ve skutečnosti je strach slepá ulička. Strach je bezbožný duch, který vede k utrpení. Strach radí ze svého místa stínu pochyb, zatímco láska čerpá svou moudrost ze světla víry. Když budeš naslouchat strachu příliš dlouho a pečlivě, tak selžeš. Před mnoha lety, když jsem psala svou první knihu, Měla jsem zjevení, že opakem strachu není víra nebo odvaha. Je to láska. Měla jsem si pamatovat lekce z mého dětství, že to byla láska, která udělala ze zbabělého lva v čarodějovi ze země os odvážného. Tato myšlenka se mi odkryla, když jsem vložila opačné vlastnosti strachu do 1. Korinským 13. Strach je netrpělivý a hrubý. Strach závidí a chlubí se, je arrogantní a neslušný. Strach hledá svůj prospěch. Rozčiluje se, je nesnášenlivý, raduje se ze zlého spíše než z pravdy. Strach nic nestrpí, ničemu nevěří, nedoufá v nic a nic nevydrží. Strach zanikne. Ovoce a motivace strachu jsou protikladem způsobům lásky. Cokoliv dobrého jsem kdy udělala, jakoukoliv lekci jsem se naučila, Uvědomila jsem si to až poté, co jsem vyšla ze stínu strachu. Existují lidé, kteří vyhledávají dobrodružství a kteří milují přívaly nebezpečí. Jsou odvážní, ale jen ti, kteří milují, jsou nebojácní. Bůh je láska. Láska je nebojácná. Bůh je nebojácný. My jsme boží. Můžeme milovat nebojácně. A když přijmeme boží nebojácnou lásku, jsme schopni nebojácně milovat. Ti, co milují nebojácně, žijí nebojácně. Možná se ten postup zdá zřejmý, ale stejně jsou tu mnozí, co se chovají, jako by Bůh byl zaskočen. Jsme vyděšeny nebo naštvány tím, co slyšíme nebo vidíme, a představujeme si, že jeho reakce na krutost, skaženost a pohromy bude stejná jako naše. Ale není. Dokonalá láska. Bez postoje lásky se odvážní jen chlubí svou statečností. Jejich skutky jsou hnány spíše touhou zapůsobit na okolí, než vyjádřením jejich lásky. Vypadat odvážný nestačí. Tou nejstatečnější věcí je nechat si ublížit kvůli někomu jinému. To znamená, že jsou chvíle, kdy své životy pokládáme, místo toho, abychom povstali k boji. Jan 15.13. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátele. Překlad message říká, tohle je ten nejlepší způsob, jak milovat. Obětovat svůj život za přátele. To totiž není jen něco na způsobení dojmu. Je to pro přátele. První list Korinským, 13. kapitola, 3. verš hodnotí oběť a statečnost bez lásky takto. Kdybych rozdal vše, co mám, Kdybych dal i vlastní tělo, abych se proslavil, bez lásky je mi to k ničemu. Slib chudoby nebo mučednický skutek není bez lásky ničím víc, než náboženskou obětí. Ježíš byl otcem milován a rozhodl se nás milovat tak hluboce, jako otec miloval jej. Láska mu dala sílu vytrvat ve víře a my jsme jeho vizí naděje. Ježíš mě miloval bez ohledu na mou minulost. Nebál se toho, že v budoucnu udělám chybu. On věděl, že ji udělám. Dokonce i když všichni děláme chyby, tak to neznamená, že jsi omylem. Pokud si myslíš, že jsi omyl, tak se pleteš. Dokonce i když hřeším, tak to neznamená, že jsem hříchem. Bez ohledu na to, jak se ohledně toho cítím, Ježíš mě učinil spravedlivou. Ta nejvíce nebojácná, milující reakce kterou můžu mít na jeho doufání ve mně, je ctít jeho víru poslušným životem. 2. Korinským 5.21 On toho, který byl bez hříchu, učinil hříchem kvůli nám, abychom se my v něm stali boží spravedlností. Ježíš slíbil, že bude odpovědí, která zdaleka překoná všechny naše problémy. Můžeš strávit veškerý svůj čas a energii Zaměřováním se na svůj hřích a nebude to trvat dlouho, než to bude to jediné, co uvidíš. Budeš přemožena svou hříšností a když toho bude příliš mnoho, tak obrátíš svůj zrak na hříšnost ostatních. Nikdy mě nepřekvapí, když se dozvím, že vedoucí, který je tvrdý na ostatní lidi, je nejtvrdší sám na sebe. Když se dívám na sebe, tak vidím chyby. Když se dívám na Krista, tak mé nedokonalosti. Mizí v jeho záři. Mnohem víc se mi líbí ten výhled, který dává on. Žalm 34, 6. verš. Ti, kdo jej vyhlížejí, budou jen zářit, nebudou v hanbě skrývat tvář. Ježíš nedovolí našim hříchům a stínům, aby zastínili jeho lásku. Když se cítíme zranitelné, tak je to dokonalá chvíle dívat se v naději, spíše než klopit oči studem. Jeho dokonalá láska stojí proti každému strachu. Proč bych měla dovolit mým nedokonalým obavám stavět se jeho dokonalé lásce? Dokonce i když zrovna nerozumím tomu, proč, naučila jsem se, že v tom všem mu můžu důvěřovat, protože boží láska je naprosto bezkonkurenční. On na mě zaměřil svou lásku a proto jsem se rozhodla na něj zaměřit svou naději. Dovolte mi pár úprav žalmu 91., abychom mohli vidět Boží poselství k ženám. Verš 14. Ona se mě v lásce pevně drží, já ji vysvobodím, já ji ochráním, protože zná mé jméno. Když se nad tím opravdu zamyslíš, jak by nás láska mohla vystavovat riziku, když láska nikdy nesklame? Láska má moc uzdravit jakékoliv rány života. Je mnoho způsobů, jak milovat bezbázně. Odvážně milovat svého partnera je jen jedna část. Děti a rodiče by měly být milováni nebojácně. Naše přátelství by měla být stavěna spíše láskou než závistí, panovačností a strachem. Můžeš milovat to, co děláš a kde pracuješ. Můžeš milovat být součástí organizace anebo sboru. Můžeš milovat čtení a smích. Bez ohledu na to, kde najdeš lásku, jestli dříve nebo později, vždycky budeš narážet na výzvy a dokonce zklamání. Což nás přivádí k dalšímu kroku. Milujte své nepřátele. Proč Ježíš něco takového zmiňoval? Protože to je ten druh lásky, který odděluje ovce od kos. Jsme odlišní, když milujeme ty, kteří nám chtějí ublížit. Něco se změní, když se rozhodneme milovat ty, kteří nám chtějí ublížit a svázat nás. Dokonce i když se tvé okolnosti nezmění, tak už nejsi uvězněná, jsi svobodná. Pamatuji si, jak jsem četla příběh otroka z občanské války, který se rozhodl odnést svého zraněného konfederačního pána k ošetření místo, aby utekl a nechal ho na bitevním poli. Nebylo to snadné rozhodnutí, ale jeho rozhodnutí odhalilo, že už byl ve skutečnosti opravdu svobodný. Tento skutek toho muže osvobodil dlouho předtím, než armáda Unie porazila vzbouřence. Někdo může prohlašovat nad tebou svobodu po všechny dny tvého života a ty se můžeš rozhodnout zůstat svázaná. Nebo se můžeš rozhodnout kráčet ve svobodě, zatímco si lidé bláznivě představují, že tě vlastní. Rozumím tomu, že technicky se otroctví nikdy nestane realitou tvého života, ale pokud lidé mají pocit, že jim něco dlužíš, tak je to jistá forma zavázanosti. Jsou tu tací, kteří se zdají být svobodní a stejně žijí ve svázanosti. Nemůžeš ovládat, co lidé o tobě říkají nebo jak tě vnímají, ale je ve tvé moci rozhodnout se, jak na to zareaguješ. Láska se rozhoduje. Strach reaguje. Láska je svoboda. Strach je svázanost. Dokonalá láska zahání strach. Láska za každých okolností. Následující citát Kenta M. Keeta je často připisován matce Tereze, protože ho často připomínala. Sadím se, že jste slyšeli jeho části. Tady ho máte v celé kráse. Paradoxní přikázání. Lidé jsou nelogičtí, pošetilí a sebestřední. Stejně je miluj. Když budeš dělat dobré, tak tě budou lidé obvinovat z postraných úmyslů. Stejně čin dobré. Když budeš úspěšný, tak získáš falešné přátelé a skutečné nepřátele. Stejně se snaž uspět. Dobro, které dnes uděláš, bude zítra zapomenuto. Stejně čin dobré. Upřímnost a otevřenost tě činí zranitelným. Stejně buď upřímný a otevřený. Největší muži a ženy s největšími myšlenkami můžou být zastřeleni těmi posledními muži i ženami, kteří skoro nemyslí. Stejně přemýšlej ve velkém. Lidé se těší ze smolařů, ale následují jen ty v čele. Stejně bojuj pro pár smolařů. Co budeš stavět dlouhá léta, může být zbořeno přes noc. Stejně stavěj. Lidé opravdu potřebují pomoc, ale můžou tě napadnout, když jim pomůžeš. Stejně lidem pomáhej. Dávej světu to nejlepší, co máš a dostaneš ránu do zubu. Stejně dávej světu to nejlepší. Lidé tě zklamou. Stejně je miluj. V kýtových slovech nacházím tolik z mého vztahu k lidem. Zklamala jsi někdy někoho? Já ano. Možná jen zatřásli hlavou a odešli ode mě se slovy: Ona je takovým zklamáním. Nepřátelé a dokonce i přátelé tě zraní a zradí. Ale víš, co máš dělat? Stejně je milovat. Když budeš budovat život, který bude bez soupeření, tak musíš žít mimo oblast lidského zdůvodňování a kapacity. Vím, že to na první pohled nedává smysl, ale když lidem dovolíš se důstojně učit z vlastních chyb, tak je zmocníš k tomu, aby to v budoucnu lépe zvládli. Tady bohužel musím zdůraznit výjimky. Chyby, o kterých mluvím, nezahrnují následující. Zneužívání, podvody nebo nelegální činy. Do kategorie chyb spadají omily, nedorozumění a špatný úsudek. Tato jednání nejsou spojena se zlým úmyslem zvrácenosti, krutosti nebo zlomyslnosti. O čem mluvím jsou chyby, které dělá každý z nás, i když to myslí dobře. Jak spravedliví, tak bezbožní občas bloudí, zakopávají a padají. Ten jediný rozdíl je v tom, že láska vede spravedlivé k tomu, aby vstali. Bezbožní zůstávají dole a často se snaží ostatní stáhnout k sobě. Ale spravedliví povstávají, pozvedají ostatní a pokračují dál. Přísloví 24. kapitola, 16. verš. Láska se vždy rozhodne znovu vstát. Efeským 4. kapitola, 15. a 16. verš. Místo toho máme mluvit pravdu v lásce a v každém ohledu růst v Krista, který je hlavou. Z něj celé tělo, spojené a svázané pomocí všech tkání, roste a buduje se v lásce, když každá jednotlivá část plní úkol, který jí náleží. Promlouvání slova pravdy v lásce buduje tělo. Láska způsobuje růst v každé oblasti života. Slova plná nenávisti naopak růst zastavují a kazí. Láska je však silnější než nenávist a strach. Vypořádat se se zklamáním. Zklamání vzniká, když není naplněno očekávání. Láska věří v to nejlepší, což je úplně něco jiného, než požadovat to nejlepší. Očekávání se velmi rychle můžou proměnit v požadavky, stejným způsobem jako láska roste a proměňuje se v naději. Věřím svému muži, ale mé očekávání je zakotveno v Bohu. S manželem se milujeme, ale to neznamená, že jsme nesklamali jeden druhého. Sklamali. Ale než abychom žili jako občané zklamání, rozhodli jsme se opustit toto území. Poděkujeme té situaci za to, co nám dala, vstaneme, vezmeme si z toho ponaučení a jdeme dál. Zjistili jsme, že toto je lepší přístup, než neustále kroužit kolem našich zklamání, ukazující se na chyby toho druhého z nových úhlů. Věřte mi, že byl čas, kdy jsme si mysleli, a možná jsem to byla jen já, že to je dobrý nápad. Myslela jsem si, že když proskoumám každý aspekt dané chyby a pořádně to zostudím, tak už se to nebude nikdy opakovat. Používala jsem toto nemilosrdné souzení na Johnovi i své chyby. Ten přístup nikdy nefungoval, protože moje logika byla chybná. Místo toho se stalo toto. Vedli jsme zákopovou válku způsobem, že jediné, co jsme viděli, Byly chyby, které jsme chytře objevovali jeden na druhém. Začali jsme od sebe navzájem očekávat to nejhorší, spíš než abychom věřili v to nejlepší. Oba jsme objevili v tom druhém to, co jsme hledali. Milují všechny své děti, ale to neznamená, že náš vztah nezakusil zklamání. I když se to stalo jen párkrát a zřídka, a mnohem častěji jsem to byla já, kdo je zklamal, Stále je to součástí našich vztahů. Také mám kamarádky, které jsem zklamala. Zklamání neznamená, že je vaše láska mrtvá. Znamená to jen, že je na čase si udělat čas s Duchem Svatým a získat nějakou radu. Láska vyžaduje zapojení a skutečné zapojení vyžaduje otázky a zranitelnost. Stejně nemůžu očekávat od svého manžela, dětí nebo kamarádek, že mi budou tím, Čím může být jen Ježíš? Pokud udělám tu chybu a učiním z nich spasitele, nemůžou udělat nic jiného, než mě zklamat, protože jsem je předurčila k neúspěchu. Nakonec chybou nejsou jejich nedostatky, ale mé falešné očekávání. Když očekáváš to nejlepší a oni udělají méně, jsi zklamaná. Když věříš v to nejlepší a oni toho nedosáhnou, tak rozumíš tomu, že jejich příběh ještě neskončil. Když cítíš potřebu soudit a odřezávat lidi, s kterými tě Bůh povolal do společného díla, tak je to obranný mechanismus. Ano, jsou tu ti, od kterých odejdeš, protože tam není žádná zhoda. Pak jsou tu ti, kteří by od tebe mohli odejít. Ale je mnohem častější, že lidé odchází, protože nechtějí být znovu zranění po té, co. Ale je mnohem častější, že lidé odchází, protože nechtějí být znovu zranitelní po té, co byli zraněni. Bůh mi vždycky věří víc, než si věřím já sama. On mě neodepisuje kvůli mé minulosti, protože drží mou budoucnost ve svých rukách. On mě vytahuje z mé zbabilosti a strachu, aby ze mě dostal to nejlepší. Pavel zápasil s očekáváním s korinskou církví. Uznávám, že se bojím, že když přijdu, tak mě zklamete a já zklamu vás a ze vzájemné frustrace se to všechno rozpadne na malé kousky. Hádky, žárlivost, výbuchy hněvu, rivalitu, pomluvy, klepy, nadutost a rozbroje. 2. Korinským, 12. kapitola, 20. verš, překlad message. Přestaňme očekávat zklamání, protože to, co zveme dál, to přijde. Vysoké požadavky, a odpírání uznání, dokud nejsou naplněné, nás izolují a rozhněvávají. Stejně tak, jako přestat snít, působí beznaději. Pojďme věřit v ostatní tak, jak bychom chtěli, aby oni věřili v nás. Pojďme věřit, že jejich chyby jsou jen přešlapy. Tvé chyby nemají právo předurčovat tvůj osud. Můžeš se rozhodnout důvěřovat Ježíši anebo pět na své minulosti. Jen ty o tom rozhoduješ. Když nemáme zjevení milosedenství, tak ho odpíráme i ostatním. Cesta strachu. Strach je velmi drahý. Oberete o všechno. Seberete tvou sílu, tvé sny, tvé vztahy, tvé finance, tvou víru a také tvou naději. Strach chce pošpinit nebo sebrat všechno to, co ti láska chce dát. Strach nepřichází na scénu náhodně. Jeho útoky jsou neustálé a jeho načasování je dokonalé. Strach nerespektuje tvé okamžiky odpočinku. Bude útočit na tvůj spánek, deformací tvých snů. Strach je silou, duchovním protikladem moci Ducha svatého, lásce a zdravému rozumu. Strach přichází aby tě ochromil, stejně tak jako duch Boží přichází, aby tě uvolnil. Nejenom, že tě strach okrade o tolik příležitostí růstu, ale také ti chce ukrást tvou perspektivu budoucnosti. Jak láska, tak strach mají plán pro tvůj život. Jeden je dobrý, ten druhý chce ublížit. Cesta lásky. Láska je naopak neskutečně štědrá. Chce obnovit tvé vztahy, tvé sny a tvou naději. Každý z nás má Bohem zaslíbený přístup k cestě lásky. Ale je mílkou si myslet, že nové přísliby lásky budou držet na starých hadrech strachu. Bůh touží spojit nové s obnoveným. Matouš 9. kapitola 17. verš. Také se nelije nové víno do starých měchů. Jinak se měchy roztrhnou, víno se rozlije a měchy se zničí. Nové víno se lie do nových měchů a tak se obojí zachová. Tobě je něco nového, co se snaží strach ovládnout. Nedovol to. Nebojácná láska potřebuje naprosto nové balení. Jakmile ochutnáš nové víno lásky, začneš všechno vidět jinak. To, co pro tebe byla dřina, teď uvidíš jako příležitost služby. Ve skutečnosti začneš hledat, jak být štědrý, Místo honby za hromaděním. Láska zahání strach. Nebojácná žena. Loni mi má blízká přítelkyně poslala přání k narozeninám, které se mi tak líbilo, že jsem se rozhodla si ho nalepit na zrcadlo. Na přední straně byla holčina v záplatovaných kalhotách a nápis. Není to jen oblečení, je to postoj. Jinými slovy, není to o tom, co nosíš, ale jak to nosíš. Láska se nejlépe nosí odvážně. Láska je něco, co děláš. Prozradím ti obrovskou pravdu. Není nic přitažlivějšího, než nebojácná žena. Nelhostejná žena, ale nebojácná. Nebojácné dcery nosí boží zaslíbení osvícené vírou. Je naprosto přirozené se hodnotit a je nám přikázáno, abychom se hodnotili ve světle božího slova. Ale neprospívá nám, když se zhazujeme, strach nás hodnotí na základě našich neschopností. Láska nebojácně sahá do božích schopností. Strach odhání, láska přitahuje. Co to znamená být přitažlivá? Věř mi, je to víc než jenom vzhled. I vraky přitahují pozornost. Abychom získali lepší porozumění, pojďme ke kořenům slova přitažlivost, které znamená, způsobit přiblížení nebo přidržet. Také to znamená táhnout k sobě magnetickou silou nebo vzbudit zájem a emoce. Tvůj život přitahuje buď prokletí nebo požehnání. Zeptej se sama sebe, čeho se bojíš, čemu se potřebuješ v lásce postavit, komu odmítáš odpustit, dokud se nezmění, kde svou lásku dáváš se strachem v malých dávkách upletla si síť prohlášeními strachu, je na čase obrátit list. Začít s tím procesem je snadné. Začni prohlašovat nebeské prohlášení nepřekonatelných divů ve tvém životě. Abych ti pomohla začít, připravila jsem pro tebe modlitbu z Pavlových slov Timoteovi. Má milovaná dcero, modlím se, aby větší uvolnění boží milosti, lásky a pokoje proudilo do tvého života od našeho Boha Otce a od našeho Pána Ježíše Krista. Píši ti, abych tě povzbudila v rozněcování plamene a nového zažehnutí ohně duchovních darů, které do tebe Bůh vložil. Protože Bůh ti nikdy nedá ducha z strachu. Naopak, Duch Svatý ti dává moc, lásku a rozvahu. Takže se nikdy nestyď za svědectví našeho pána. Ale přemáhej každé zlo zjevením moci Boží. On nám dal život z kříšení a přitáhl nás k sobě svým svatým povoláním na našich životech. A není to díky čemukoliv dobrému, co jsme udělali, ale díky jeho božské lásce a předivné milosti, která potvrdila naše sjednocení s pomazaným Ježíšem ještě před počátkem času. Druhý list Timoteovi, první kapitola. Druhý verš, pak šestý až devátý. Upraveno. Uschovej si to. Utvrď tato slova jako boží vůli pro tvůj život. Budeš se modlit se mnou? Nebeský Otče, přijímám uvolnění tvé milosti, lásky a pokoje do svého života. A rozmíchávám plamen duchovních darů, které jsi do mě vložil. Bože, vím, že jsi mi nedal ducha strachu, takže odmítám moc nasměrování strachu. Otče, děkuji ti za to, že obnovuješ to, co mi zloděj ukradlo. Ty jsi mi dal Ducha Svatého, který dává moc, autoritu, lásku a zdravý rozum, naplněný správným úsudkem. Dnes se rozhoduji milovat. Nestydím se za Evangelium. Nestáhnu se zpět bez strachu a budu nebojácně milovat.